tady Honzu Kučeru ze Skywalker a já se ho zeptám na pár základních otázek o výjezdu do Kanady a jejich včerejšímu setu. Tak jak jste si ten bordel včera užili? Užili jsme si to šíleným způsobem, bylo to naprosto jakoby naprosto šílený. Bylo tam poměrně hodně velké množství lidí, což jsme vlastně ani zase tak moc nečekali. Když jsme přijeli na místo, tak se tam začali prostě zjevovat lidi v triku naší kapely. Byli tam hromady a jako ten výsledný set prostě to byl naprostá nekázeň nejvyššího stupně, takže úchvatný. Byla vidět velká podpora jakoby fanoušků, to je jasné. Vy už máte nějaký to renomé na to, na ty české. Začíná to tak vypadat, to je teda velmi, velmi příjemný. No. A co říkáte na ty výsledky soutěže Planet Rock o výjezd do Kanady? Já nevím, co k tomu říct jinýho, než to, že jako jsme prostě nadšený, no samozřejmě. A teda, to jsem vlastně včera i tam nějak říkal, že jako prostě nám udělalo strašnou radost to, že fakt v celých Čechách a i na Slovensku se prostě našla hromada lidí, kteří si fakt dali tu práci si sednout. Tyto hlasování bylo udělané takovým šíleným způsobem. Musel jsem se nějaké registrovat, prostě řešit to šíleně. Jakoby fakt s tím bylo sraní a to, že jako někdo si tu práci dal, nám dělalo strašnou radost. No. A ve výsledku, když jsme přijeli jakoby do města, kde mají prostě základnu úplně jiný kapely a tam jsme dostali takovou podporu, tak jsme byli úplně odpáleni. Přesto jste je porazili, to je úžasný. Jak moc si myslíš, že jsou sociální sítě v tomhle směru účinný? Myslím si, že účinný jsou strašně moc a já teda jako je asi hrozně v modě jakoby na to nadávat. Na ty sociální sítě, ale podle mého názoru je to jedno, jakoby jednou široce používaný nějaký prostor jako veřejný a v tom momentu je asi záhodný to brát vážně nějakým způsobem zodpovědně a pracovat s tím, takže použít se to dá velmi dobře i k dobrým, i k blbým věcem a tím pádem mě to jako vyhovuje dost a jsem s tím úplně spokojený, že to užíváme a že to funguje. Nemyslíš si, že nejlíp fungují sociální sítě pro kapely, které vzrostly už před vznikem těch sociálních sítí samotných? No, mi přijde, že ani tolik ne teda, nebo já nevím, jako co jsem měl možnost vidět nějaký jakoby internetový profily kapel, který si pamatuju už prostě jako malej kluk, tak mám dojem, že v tom ani tolik nejedou, ale prostě byla to jiná doba. Každá doba má nějaký svý médium a tenhle ten dnešní prostě den a doba má to svý médium na internetu, co je to úplně adekvátní. Myslíš, že je reálná pro kapely vašeho formátu expanze do zahraničí, jakože v horizontu třeba 5 let, 2, 3? No snažím se, myslím si, že jo. A jak pracujeme strašně s Katkou Jarou právě, samozřejmě ji opět zdravím, není dost prostoru, abych vyslovil všechny pozdravy a pusinky na její adresu, ale řešíleným způsobem a jsou teďka v jednání nějaké věci, které myslím, že by nás mohly posunout zase o hodně dál do zahraničí. Jako, myslím si, že možný to je, ale dá to šílený práce a je to prostě oceán, ve kterém se kapka, ale doufejme, že se nějak rozroste. Takže myslíš si, že klišovitý názor většiny českých muzikantů, že z Čech je nemožný zrůst do zahraničí, je teda zbytečná ta představa? No, myslím si, že není pravda, že to je nemožný, ale myslím si bohužel, že Česká republika je teda šílená bariéra. S tím souhlasím, ale doufám, že to není nemožné. Třeba z jazykovýho hlediska. Já myslím, že spíš z toho hlediska, že prostě republika je malá, je tu málo lidí. A jelikož se například dneska všechno řeší přes sociální sítě, tak je malá na počet základna lidí, kteří dají o té věci vědět. A tím pádem je náročný to, aby se to lidi dozvěděli. To je šílený problém, plus ta země je tradičně hrozně uzavřená. Ale jako čím míň budeme my sami jako muzikanti se snažit být vázaný na tuhletu malost, tím spíš se to povede. A já si myslím, že to je možný, jenom šíleně náročný. Myslíš si, že Skywalker jednou utvoří nějaký základní bod pro ostatní kapely? Nebo vlnu, na které se ostatní kapely můžou šít? Já nevím, nevím, jestli je to nějaké moje směřování, aby to byl nějaký fenomén, ale pokud by to mohlo být základní bod čehokoliv pozitivního, co by se mohlo na té české hudební scéně stát, tak by byl šíleně rád.
už nám teďka prostě spousta lidí nutí, že jsme jakoby modní a já nevím co všechno. Což je mi úplně jedno, jestli to ale na druhou stranu znamená, že to může být nějaký základní kámen pro něco dalšího, většího, tak je to super. A je mi úplně ukradený, jak tomu kdo bude říkat. Tak jo, tak to je asi všechno a teď máš čas pozdravit všechny. Zdravím naprosto všechny, především teda všechny ty, kteří sem dorazili včera se na nás podívat. Bylo to úplně nadpozemský, strašně si to vážíme, uvidíme se dneska večer na Coast Inside, kde se rozšlapeme hlavy a strašně nás podporujte, protože vás milujeme a podporujte Core Music. Ahoj.